Vítejte u dalšího dílu našeho seriálu o propojení mobilních telefonů a automobilů. Dnes si ukážeme, co umí francouzská automobilka Peugeot, která svůj nový systém používá v modelech 208, 308 a nové 508. Peugeot na to jde opravdu radikálně a doslova vymazal většinu ovládacích prvků, na které jsme na středovém panelu zvyklí. Interiér je tak čistší a ovládání mnoha funkcí probíhá výhradně přes dotykový displej, a to například včetně klimatizace. Peugeot tomu říká e-cockpit a povedený koncept dostal i cenu za nejkrásnější automobilový interiér. Samotný displej je velmi důležitý. Jeho umístění je ideálně vysoko, díky 9,7 palcové uhlopříčce je také dostatečně velký, zamrzí ale rezistivní technologie, která je sice v tomto případě poměrně citlivá, stále ale musíte na virtuální tlačítko poctivě klepnout a nestačí pouze lehký dotyk. Potěší ale solidní rozlišení, živé barvy a dobrá viditelnost, i když na něj přímo dopadá slunce. Kolem displeje jsou rozmístěna kapacitní tlačítka, která vás přenesou do kýžené sekce systému, ať už je to ovládání klimatizace, multimédií, parkování nebo navigace. Celková grafika systému je přizpůsobená pohodlnému ovládání dotykem, některé prvky ale nejsou úplně intuitivní a chvilku potrvá, než se systémem zžijete. Po týdenním používání ale v podstatě s ničím nebudete mít problém, jen klávesnice s písmeny seřezenými podle abecedy je za trest, mnohem lepší by byla klasická QWERTY. Systém je plně počeštěný, bohužel ale nespolupracuje s malým displejem v přístrojové kapličce, který zobrazuje informace jen anglicky. Vše se ale snaží vynahradit konektivitou a výbavou. K dispozici je například 7GB úložiště pro vaše fotografie nebo hudbu, kterou lze pohodlně podle složek či interpretů prohlížet. Soubory můžete kopírovat ze zařízení připojených přes USB port. Ty má auto dokonce dva, jeden pod středovou konzolí a druhý ve schránce v spolujezdce. Peugeot ale bohužel zvládá pouze Masterage protokol, nikoli v MTP, takže přes USB většinu telefonů nepřipojíte. S Applem se ale domluví a hudbu si tak můžete pouštět třeba z iPadu. Jinak je k dispozici audio vstup a samozřejmě Bluetooth. Spárování je jednoduché a v Žiku pak můžete poslouchat své skladby bezdrátově z jakékoliv aplikace z mobilu. K dispozici je přeskočení na další nebo předchozí skladbu, to však trvá ale déle než u jiných automobilek. Samozřejmostí je také stažení vašich kontaktů do systému a možnost telefonování a využití systému jako hlasitého handsfree, to však lze prakticky zakázat. To se hodí v případě, že chcete napoužívat například vlastní Bluetooth sluchátko. Vytáčení čísel, telefonování i přijímání hovorů je rychlé a spolehlivé. Přijde i k tomu určené tlačítko na volantu. Na něm lze ovládat i hlasitost a přeskakovat pomocí rolleru na další nebo předchozí skladbu. Systém umí dokonce také přes Bluetooth využít připojení k internetu z telefonu. To nám však na různých telefonech s různými systémy fungovalo pouze jednou a poté se daný Bluetooth už většinou nepodařilo nijak připojit. Pokud se ale připojení podaří, je k dispozici internetový prohlížeč s možností zadat adresu nebo vyvolání oblíbených položek. Prohlížení stránek je poměrně pomalé, na což jsme ale ústně u automobilů zvyklí. Jako nouzové řešení to ale poslouží dobře. Prohlížet si můžete dokonce i fotografie, a to buď z vystaveného harddisku nebo připojené flešky. Peugeot přidal i praktické mini aplikace jako kalkulačka nebo kalendář. Škoda jen, že se kalendář nesynchronizuje s tím ve vašem telefonu, to by pak systém získal úplně nový rozměr. K dispozici jsou i online aplikace jako zlaté stránky, předpověď počasí a další. Ty však bohužel nejsou v České republice zatím dostupné. Abyste je mohli využít, musíte vložit speciální USB klíč, na kterém jsou aplikace nahrané. Proto ty dva USB porty. V další generaci systému, kterou budeme moci vyzkoušet v modelu 108, se můžeme těšit na mnohem větší zapojení online služeb a inovovanou grafiku a také funkce pro zrcadlení displeje telefonu. I v současné verzi je ale v daném cenovém segmentu systém povedený a obsahuje mnoho funkcí pro pohodlné přehrávání multimédií z různých zdrojů.